1. června a to je velice speciální den ze třech důvodů. Za prvý je vedro jak v prdeli, za druhý jsme na střelnici, kde točíme, fotíme, střílíme a za třetí dneska večer jdeme nahrávat do pražského klubu Kain se skupinou Marquis John. Z toho je tenhle ten vlog a Marquis John se objeví ve filmu Revival Klip života. Tady je to pro vás. Lahurban, tíkej chod. Červě a je to. Co si na tom exponátu fotíte? 3, 4, 5, 6, 7. Na to nasaďte lepšího šéfa. Večer ještě jednou, já bych chtěl strašně moc poděkovat tady pánům ze skupiny Marquis John, kteří jsou naprosto skvělí a strašně moc rád poslouchám jejich muziku a jsem rád, že přistoupili na to, že dneska natočíme vlastně klip Maniak do mého filmu, tedy k závěrečným titulkám a fakt, pánové, moc vám děkuju.